this could make one point and where happened in such way. Don't see. There are 10 basically 10 movements, 10 movements, exercise, basic exercise 10. But first of all, we will practice 4 katas. And the first kata, second kata is shomen. Third kata, fourth kata, kesa. And there are so many details, but now please keep some points. Že to je pro jiného teda, jak se základní použití, protože samozřejmě myslel, že se ty základní zkazy jen dotká na tom, co nám říká na první čtyři a pro nich je čtyři katáfe, nebo pokud bych jedná těch různých detailů, ale ty detaily, jak se zda nebudeme, jde především o základní principy. About the swing, just to take katana and make big circles. Takže máme těch, jestli ty katana, tak máte takový, má být kruhový a velký. Don't hit pattern. Může to být něco dělat od boku nebo od tváře, ale velký nebo od tému přesadu. Fast. Second, stance. When you go forward or step to the right, step to the left, no difference. Then you are start to cutting, please keep this triangle. Takže v momentě, když sekáte a děláte krok, tak se snažte, aby špičky mohly zrovna na to, jestli sekáte, nebo jestli jdete levou nebo pravou, aby ty špičky směřovaly k sobě, tady k druhému. V podstatě směřujete do centra. No, není to nějak od sebe, jak dělá, nebo hodně, ale do sebe. Especially when you step to the side and come, such way to stand, but please keep this condition. Dajte se to pozor zejména, když děláte krok na stranu. Je za ta zadní noha potom většinou směřuje úplně někam jinam. A ono je podáte po centra dolů. Tam, začali. This is the Aikido step. This is the Aikido step. To je Aikido step. Na jedni jsou ty kroky kip, ale ženy na nich vysvětlíš Aikido. Just these two points makes big circles and keep this triangle. First kata from right step, second kata from left step. First kata withdraw katana, shomen, chibiri, osama. Take off your hand and from left step, step back. První kata začíná pravou nohou a zpátky se na pravou nohou. First kata. Second kata from left. Table from left. Druhý kat začíná tělo a tak končí tělo, na rozdíl ty první. Oh, one explanation. The root and dojo in the case of yadu. V případě yada jsou nějaký pravidla, že chování dojo. There's a rule. When you are demonstrate left side, you are hot and shomen.
děláte prezentaci tak, že máte všechno na volné straně, směrem jakoby do srdce, dá to říct. You are demonstrating only this direction, not the whole. No. There is a rule. When you are going forward, your leg far from shomen. So you are standing in this position. And the start here, I go always right foot. Because you are putting this rule. Yeah. The case you need to step back in this moment, cross shown this left foot. According to this rule, first shown, chibri. Next, I need to step back from left, because this leg cross to shon. Takže vždycky krok předu začíná tomu, které je teda na očenu, krok zpátky vždycky to teda na očenu. Second kata. Necessary to step back. These two kata. Let's practice together for the first time.